Tak ahoj. Dal jsem horu, že... Dal jsem to. Já to nevidím, že bys to dal. Ahoj. Majster? A Majster to dal. To je prostě máčeš. Moc klouzavý. Já jsem to dal taky. Ty nenatáčeš, mě jedno. A teďka zkuzovka, koukejte. Kámoše, to si nepodolá. Teď já. Chňo, chňo, chňo. Viděl jsi to? Natáčel jsi. Já si myslím, že by to mohlo být. Už jsem se rozsekal. Mám dát stopku? Ahoj. Čau. A u dalšího dýka. Ahoj.